Pokud necestujete jako černí pasažéři, tak jste si už jistě někdy kupovali jízdenku. V dnešní době k tomu čím dál častěji slouží mobilní telefony. A to ať už jako způsob placení nebo nosit jízdenky. Pokud využíváte dlouhodobé kupony, a to už delší dobu, tak jste se pravděpodobně kvůli tomu museli stavit na jedné z poboček dopravního podniku. No a jak se kupovali jízdenky třeba před 80 lety? Rovnou zapomeňte na nějaké automaty, trafiky nebo stánky. Um, nebo stánky, možná to byly stánky, ale nejen tak ledáké stánky. Říkalo se jim kasičky a byly pojízdné, ale ono stejně nemá cenu vás nějak extra napínat, protože vy už se to stejně nejspíš poznali z názvu videa, že jo? Pojízdné pokladny vznikaly mezi lety 1928 až 1933 přestavbou ze starých vyřazených vlečných vozů. Ta, o které mluvím dneska, je první vyrobená a zároveň jediná dochovaná. Tyto tramvaje se vždycky odstavovaly na odstavné koleje u nějakých významnějších bodů. A když nebyly odstavné koleje, tak se dokonce i vykolejovaly. Asi není složité vysvětlit princip fungování. Tady stály lidé, kteří si chtěli koupit jízdenku a tady seděli prodavači jízdenek. Poklad nám na kolečkách odzvonilo v polovině 70. let. Konkrétně tato vykonala svou poslední službu na tehdejší smyčce Spořilov, odkud byla později stažená do pankrátské vozovny. Tam se trvala do roku 1976, kdy byla přesunuta do Vokovické vozovny a v roce 1991, tedy dva roky před založením Střešovického muzea, prošla celkovou rekonstrukcí, při které se doplnily i nějaké původní díly.